s Duškemu, takže dneska tady máme výslap na Hukvaldy. Čeká nás trošku výšlap. Takže vyrazili jsme mimo Valašské Mezříčí podívat se na hrad Hukvaldy. Funí, protože vyšlapal první kopec. Jo, první kopec je za námi, takže je to dobrý. Je to celkem pěkně. Teď je toho trošku z kopečka, je to dobrý. A je tady pěkně, dneska super počasí, 11 stupňů a lehce poprchá, ale to je dobrý. Tady jsme na Lišce Bystroušce, 315 metrů. A tamhle máme kopeček směrem na hrad. Počkej, co? Jo, aha. Toho jsem si skoro nevšiml, ale to je pěkný. Počkej, to by možná byla i pěkná fotka. Jdu udělat nějakou fotku. Jsem jediný, kdo začal oddychovat stěžka. A Káťa, co má ponoční, tak už taky funí jako tank v kopečku. Já se dívám. Co tam je? Proč se to tu jmenuje Liška Bystrouška? Je takhle. Tam jsou ty děcka? Jo, tam je to. A tam je Liška. Počkej, dáme si to zblízka. Ahoj Liško. Můžu si tě pohladit, abych měl štěstí. Já si půjdu zepředu. To je Lištička. Ahoj Liško. Leoši Janáčkovi na paměť prvního provedení opery Liška Bystrouška. Měrem nahoru na hrad. No, máme před sebou ještě dlouhé stoupání. Tady na takém to nevypadá tak hrozně, ale když se na to pojám z našeho úhlu. Co bylo zada? Já myslím, že tady bylo aspoň třeba koníčci, že by nás vezli nahoru. Ten kuk by se zlomil. Šel by do salámu. Tak teď už chápu, proč dělali hrady tak vysoko. Být voják v plné zbroji, jít po téhle cestě, končím tam. Končím ty by nebyla zažení bez té zbroje. Končím tam 50 metrů dole. Máme tady přírodní památku a stezku. Doporučuji si to vidět. No, sice nejsme ještě ani v půlce cesty, ale doporučuji to. Hlavně pro ty, co trpí málo pohybem. To bude patečko. Já už vidím na zdi hradu nahoře. Už jsme kousek, relativně. Jo. Jo, tady by to chtělo lavičku. Takže správci Hukvaldu, prosím lavičku. Wow, tak to je hustý, fyzi. Pardon, chtěl jsem říct umí. Ne, je to pěkné, je to super. To je nádhera. Musím se vypadit. Takhle lidi ničí památné věci. Památné stromy. Na hrobu do nich píčoviny. Stejně většina z těch vztahů, že je dávno určitě mrtvá. Pravně, že si udělali své srdíčko. To nepochopím. Tohle to vypadá jako slon. Skoro. Nebo prase. Připomíná něco jiného. Bimbas. Vysí. Napište mi do komentářů, jak to vypadá pro vás. Vidíte. Já vím, co tam. Zaběhneš tam? Jdem dolů. Zaběhneš tam, já počkám. Ne, pojďme dolů a pak zase nahoru. To je nejlepší, ne? Dostám se na ten špalek a počkám. Asi bych umřel.
Ten bude další píska. Ten je malý. To je takový cipísek. Cipísek řidiče BMW. Jo, pipísek řidiče BMW. To by možná sedělo. Brutální strom. A nahoře je náš cíl. Je tam vědička. Je tam hrad Hukvaldy. Už se blížíme. Šlapeme dál, dál a dál. Utíkáme do kopečka. Já už nemůžu. Tamhle vzádu dole je Berťa. Tam je pití. Proč jsme nevzali sebou? Do kapuce. No nechtěl bych spadnout dolů. Už jsme skoro tam. A jsme tu. Jsme tu hrad Hukvaldy. Jdeme mrknout. Ruku. Paráda. Pěkně výhled tady. Nádhera. Tak nám to trošku nevyšlo. Nějak jsme se zapomněli podívat na otevírací dobu a právě nám zavřeli. Před půl hodinou. Před půl hodinkou, takže aspoň jsme si natrénovali výšlap. Příště se podíváme i dovnitř, ať vám to není líto. Začalo nám pršet, takže letíme dolů z kopce, rychle do autíčka a domů, do tepla. Kutulmo. Jo, ale bereme to trošku jinak cestou, stezkou. Snad bude kratší, snad se nestratíme. Držte palce. Uprostřed lesa je tady nějaká vzpomínka na pana Mika, nevím, kdo to byl. No, 17.42, nějaký Mik. Paráda. To bych tady nečekal, uprostřed lesa. Bude dobrota. Tak, uděláme si nějakou fotku ještě. Stihli jsme na poslední chvilku koláče. Jo. 2 minuty před zavíračkou. Takže bude dobrá. Doma bude mňamka.